Proč jste koupili hasičům tenhle ten automobil a kolik vás stál? Tak ten důvod je zřejmý. Starší vozidlo Liaska už je téměř babičkou, má bezmála 30 let. A tato bolavá pata nás trápila několik let, možná 8 let. Proto jsme se rozhodli a hledali jsme cesty, jak přijít ke staršímu vozidlu, protože nám bylo jasné, že na úplně nové auto nemáme, to jsou řádově 6 milionů. Žádali jsme o dotaci jak na kraji, věděli jsme o možnostech v ČEZu, že se vyřazují starší vozy. Bohužel ani v jednom případě dotace nedopadla, tak se nám podařilo, věřím, že dobrým hospodařením s veřejnými prostředky, nastřádat dostatečnou sumu peněz, abychom mohli toto auto pořídit a jeho cena byla 1 490 000 bez DPH. Že budete vždy část u každého zásahu, když každý zásah provedete úplně tak chybně. No a dovolte, abych vám teda slavnostně předal klíče. Tak vám to slouží, ale děkujeme. To auto připravené je radši co nejvíc v té hasičárně, než aby muselo vyjíždět. No a tady máte malé občerstvení, čupneme si, připijeme si.